tady budu. Počkej, já nepotřebuji, až se brak za to dej. No. Já tady budu zpívat a tancovat, protože jsem tam expert. No, dobrý, tak začnu. Na, já jsem ryba, jsem krasovej. Na, mám na sobě ano zlatý, na, já jsem ryba, jsem krasovej, na, už se mě i tři přibory, no dobře. Jestli budu psát. Můžu jít já. Jo, jdi. Ne! Jde Irtín. Nikdo na té chodbě nebude! Takže dobrý deň, moje meno je RT, som Polansko. Chcem vám zaspívať takú moju koledu, takú o Barbie filme. Takže je to o tom, ako Barbie má veľkú p***. No dobrý, dívej. No, ja som veľká Barbie, mám p***. Ešte to čau, kakauko. Dobre, další. Čak, ja som asi zlej kolež, čak? Nie, ja som dobrej. Prečo ja nemám dvere? Dobrý deň, ja som Zemzem, a.k.a. Bitnik. A prichádzam z daleko Bogovska. A si už dobrý nápad, pretože si dobré, jo? Takže už mega dobré, takže... Dutičky, dneska vám povím... Dutičky. To nebude mluvit kromě mě a Big Mikala. Zatáhlem lesní píku. A ten měl rád se kamení dřeva. No a jednou tam přišla paní, jestli se může v jeho lesíku natrhat houby. A on si ji pletl s dřevem. Proto ji nasíkal a uvařil společně s ní houbu gulab. Ten pak prodával v Americe a v Rusku a na nízké ceny, konkrétně v ruském toho fangu. Pouze za 1 euro, jo? To jste moje euro. No a potom vlastně on šel nad tím mužem, který je a zek. No a tam on vlastně je no a on šel do banky a on vykradl banku s tím, že si myslí, že si kvůli houby a on potom z toho otrávil prezidenta, protože si myslel, že mu uvaří guláš, ale byl to guláš peněz a to otravilo a zabilo. No a potom to zase domů a šel se tak živí a jen a jednou si šel do jenže on se tam kupil a pak ho tam přišel anděl zachránit. Zachránil ho tak, že on vlastně letěl pod vodu, strašně epický fight s demonem, jenže pak vylovil se tady, a.k.a. rybář Minecraftovej, jenže to jako bylo tak napínavý, že oni pak se spojili, bojovali proti Siru Jakarovi a on to pak kvůli tomu mu začal natáčet na YouTube. No a skončilo to tak, že on vlastně zachránil toho vědečku tak, že ho vylovil z rybníka, vyhrál na celé, jenže pak nevěděl, že Harry nad ním vyhrál, se vracel do nebe, no jako byt šípem, kupa vrtky a půl, který stál jednu korunu a kupil... Lenská pohádka, vrať se na své místo. Tak já to budu zjistit, a on za to zachránil, tak vrátil na kolupu a tam vyskarvil dokonce z toho života. Takže další, kdo bude tam, Holandko. Hej, my nejsme Francia. Jú, prosím tě, já jsem to zlepovedl, já jsem zlepovedl, já jsem můžeme ještě raz? Ne. Prečo? Dobře, Axel, to je poslední. Je vyřazen se soutěže. No tak to ne teda. Tak tohle ne. Prečo si nám dal Franciu? Nie som Francia.
Defi Axolotl. Axolotl, Axolotl byl vyřazen. To jsou Ligva. Takže nebude potomíš. Kdo tam odpuchol TNT? Počkat. On to ničí. To se řekne Galaxovi. Já to... Dobrý. Já mám replay mod, keď tak, hej. Já jsem si teď kompakt. Keby to trebalo potvrdiť, ja mám keď tak replay mod, hej? To je. V podstate mám video. A nebudem to tam na YouTube. Zmenil som vlajky na Francii a pak nevyhradil. Neopravujte ty vlajky, že to jedno, tohle stejně odbouchne. On to i tady prej nič. Zmenil jsem jeden vlajky. On to tady ničí a dal nám všem československé vlajky. Čo? A ty... Tady nikdo. Simone, nějaký teleport, Simone. Simone. Jo, tak československé, francouzské vlajky nám tam dal, že? Axel to pak tady jo, jsou, to tady no. Já to jeden blok, to je tragédie. Byl vyřazen ze soutěže. Je to? Počkej, já to prečo. Takže. Litvo, jim. Já? Litvo, dělej. Dobré. Dobré, kdo si chce dát svou PvP? No. Já jsem si tu naplánoval PvP s někým, ale já nevím s kým. Lebo to malo být s Lukášem, ale jako vidím, tak Lukáš se to nenapojil s Skeletonem. Tak, kdo chce so mnou si dát PvP? Nikdo, dobře, poslední. Já. Jak to? Já, dobré, tak nie. Dobré, pojď, daj si survival. Tak čo? No to někdo ničí. On má on to. Daj si survival, keď máš OP. On to tady ničí. Jo, a Axolotl má ten, a to má, spektátor, on to tady ničí. Dám ti. Ale jak jsi to zmenil? Daj si nějaký meč, tu máš meč nějaký, čo som mal vyvendali. Daj si game of survival. To bude rýchle strašné. Dobre, já mám survival, možné. Dobré, čus. Dobré, pojďte do sebe. A počkej, ty máš enchantovaný. Dobré, zober si ho ty, počkej, gif. Tak, já si ho zoberu. Daj si netheraj to vypít. Ano. Netheraj. Takovej podvodník. Sorry. Mám 6 dět vata. Dobre. Ok, tak môžeme ísť. 3, 2, 1. Pane bože. Ja som strašne zlý PvPčko. Poď! Haló, chlupky? Toto bolo moje predstavenie, prehral som, super asi. Dobre, hezké predstavení, dobrý. Čau. Další. Haló, slyšíte mě? Ne, neslyšíme. No. Co tam děláte, co se děje vůbec? No a Axolotl tady přeměl všechny vlajky na francouzské, potom tady zničil pár bloků a teď tady zničil zase nějaký vlajky, protože měl asi invisible a teď se zase proměnil zpátky. Ano, a taky tady, a taky říkal, že chtěl uplatit, a chtěl uplatit To byla sranda, ty. No, to je velmi zajímavé. Velko československá říše, nebo jak se kurva jmenuje? Máš problém s mojí říší, hej? Ne, je to tvojí zemíčkou. XD. Dobře. Ano, Simon je. Velko československá říše taky vyřazena. Vyřazena? Dobře. Můžeš ještě naspívat? Protože mám Simon je afuky. A teď můžeme zaspívat? Ne. A já ještě za to, raz. Když jsem Simon AFK, tak jsem tady já logicky, proto jsem přišel. No, dobrý, tak na tebe chvilku počkáme. Já mám asi prvýkrát 100 FPS. Jo?
Jo, Simon si hoď honíčka. Já to potřebuji ještě raz zpívat, já to zpívám. Galas? Proč čekáte na Galase? Protože čekají na Galase. Ale Galas není doma. Ha. Galas je venku. Je to vidět na tom mikrofonu. To slyšet. No, tak to bude dělat teraz, no, to nebadí, že nebude v Minecraftu, ne? Je to Minecraft. To Minecraft, máš jiný rezervy. Dobré, tak to. Zpívej, nebo co chceš dělat, zpívej. Nic si neviděl jsem s tím, to mylom. Já ti řeknu takovej vtip. No. Víš, jaký poznáš rozdíl mezi pizzou a židem? Že jeden saje a jeden je. Ne, pizza v peci nekřičí. Vyhrál jsi! Máme vítěze, máme vítěze. Máme vítěze. Počkej, já to ještě dovím, dopovím. No. Víš, jak končí cigánský fotbalový zápas? No. Bez brany. Nebo legala teda co? Sportináci. Ale vás, já vážu. Černý humor je jako kubkánský dítě. Nemá hlavu ani patu. Ale... Chcete říct? Vážně, no tak povedz umístění. Já řeknu ještě svůj tip a řeknu umístění. Víte, můj pradědeček umřel v koncentračním táboře. Opil se a spadl z hlídací věže. Jo, tak to chápu. Nice, dobrý. Velmi smutná smrt. Takže, čtvrté místo. RT. Co jsou zaspívali? On to špatně zpíval. Já měl IPčko na server. Takže, třetí místo. Neon. Ano. Jsem já. Ta. Zemzin. Galasy jsou já. A druhé město jsem já. To jsem já. Určitě jsem já druhé město. Určitě. Berte ohled, že mám atomovky. Určitě. Lata. Na prvé to nejsou atomovky. Lata, to co je záznamy? Že Zemzin vyhrál... Kde to mám? Jo, tady. Zemzin vyhrál malý tank, jednu raketu, jeden malý tank, jednu raketu a jeden vrtulník. To vyhrál veškerý turecký. Počkejte. Můžu se nakopírovat 10krát? A Smione, ty jsi člen. Co? Co já? Můžu se nakopírovat 10krát? Teraz je nechápu. Co já? Pozeral jsem, tak já jsem byl bot. Já čo? Po talentu se domluvíme na ceně. Co já vyhrajem? Co já vyhrajem? Druhé město. Hovor, druhé město. Kdo promluví? Promluví, mám mute. Hovor, druhé město. Kdo promluví, mám mute. Jo, mute, teď mute. Já jsem druhé město, že? Druhé místo a vyhrává a 5000, 3 malé tanky, 3 rakety a první a jeden vrtulník. A samozřejmě Galas Panku a první. 10000, 5 malých tanků, 5 raket a 2 vrtulníky. Jupi, mám druhé město. Já jsem nikdy nevyhrál. Jako mi chceš dát 5000? Dávaj. Já jsem nikdy nevyhrál. Prosím. Jo, prosím tě, jen na kopíro 10 hra. Galasy? No. Jak se givujou peníze? Já to ti nebudu říkat, protože to. Jo vlastně, ale já ti to můžu říct jako takhle. Napíšeš lomeno pay, jak kdybys chtěl zaplatit, jako anglicky pay, že jo? Počkej, já teď rozdělu. Napíšeš lomeno pay, jméno komu chceš zaplatit a část. Lomeno pay. Zemzin, nebo čekat Zemzin na ten Zemzin. Já nejsem na serveru, takže mi to dáš až pak. Jo, počkej. Axol, taky nic nevyhrál. Samko vyhrál 5000. Juuu! No co je, domluvíme se po talentu. Jú, prosím. Děkuji za... Yes! Galasy. No. Yes! Galasy. Yes! Be. Můžu si ten malý tank a tu raketu nakopírovat 10krát? No, prečo tu všetci dávate bodu? Jo, díky.
prostě... Dobré. Všechny výhry vám přijdou zítra. Takže já si vás napíšu jenom. A proč zítra? Co zítra? Zítra, peníze přijdou dneska, výhry přijdou zítra. Takže Zemzin. Počkej, já se mutním. Já se mutním a já vám budem číst do chatu. Hej. Jo.